97. Odanost a požehnání Satgurua Udhava vykonal významný čin a vysloužil si uznání. Žádal oddanost po osvobození. Prosil o něco, co nelze být dáno a pán Krišna mu to udělil. Mnoho svědců se velmi těžce snažilo dosáhnout různých stavů od poznání bráhman až po stav osvobození. Označování těchto stavů za jediné žádoucí stavy v životě bylo známkou toho, že byli na tyto stavy pišní. Pícha, ke které byly připoutáni, se nerozpustila, a proto tito svědci spolu se svou osobní hrdostí zůstali od bráhman odděleni. Můžete si všimnout jejich dlouhých vlasů a hladkých vousů a považovat je za velké askety, to však není správné, proto takto neuvažujte. Poznání bráhman, bráhmavidya, není staré ani nové. Bráhmavidya pro ně nebylo odlišné od toho, jaké je dnes. Poznání znamená vědět a yoga znamená jednotu neboli spojit se. To, s čím souhlasíte, relativně lehce získáte. Kdo pochopil klíč, snadno ví, co je to bráhman. Ten, kdo je moudrý, správně rozpozná Boha. Svědci, kteří podstupovali jisté praktiky jako například cviky a polohy různých forem jogy, jogíni a ti, co vystavovali na odiv svá odříkání jako například slib močenlivosti, munis, byli mentálně připoutáni ke svým tělům. Dávali hodnotu tělu, které je pouhým nástrojem. Já a tělo jsou oddělené, ale oni se od já odklonili, protože se stali pišnými na svá těla. A stalo se to, že Krišna zcela uctivě poženal tyto svědce, ale požádal je, aby odešli do lesa, postavili si tu chýše a zde žili. Tak to si sám užíval svou osamělost. Krišna poznal, že tyto svědci se zabývali různými přísnými asketickými praktikami, například žili pouze ze vzduchu. Krišna jim řekl, aby byli oddanými paramátman, jimž byl on sám, řekli jim, že pouze on a pán Mahádéva, Shiva jsou znalci pravdy a nikdo další nedosáhl úplného poznání. Kdo dosáhl této oddanosti po osvobození, je přední inkarnací Boha. Krišna říká, toto je má síla inkarnace a je to díky této síle, této moci, tomuto principu, že vše dělám a přesto zůstávám nekonatelem. Těším se veškerému pohodlí či radostem, navzdory tomu však zůstávám nedotčen, nezakoušejícím. Jsem tvůrcem, udržovatelem, ničitelem tohoto světa a přesto zůstávám nevtažen do jakékoliv z těchto činností. Ten, kdo nemá žádné pochopení této božské jogy, pouze promrhal své úsilí a zbytečně trpěl. Pán Krišna říká, tato yoga není dostupná v žádných knihách či védách a jedině já sám a pán Mahadeva ji známe. Přechovávám tuto jogu neomezené kontinuity. Nikdy není přerušená, nikdy zastavena a tudíž se nazývám Jogendra neboli král jogínů, tato yoga oddanosti po osvobození byla tajemstvím a byla skrytá. Já jsem mi však dnes odhalil, toto je věčné požehnání Satkudua. Jsem tím stejným pasáčkem Krav a jsem dnes také Jogendrou. Bot Avatar znamená, že jsem odhalil toto tajemství poznání božské jogy. Jak dokladou důraz jen na rituální stránku uctívání a pouze vykonávají obřady, nedospějí k dosažení duchovního poznání vyčňána. Brahma vidia poznání Brahman je tím nejposvátnějším, dokonalým, nezničitelným, nejvyšším poznáním, které nikdy nekončí. Nejenže je nezničitelné, nikdy není zmenšeno. Je vždy úplným, bezchybným, nehybným, věčně existujícím, oslnivým, zářným životem. Nepotřebuje být vyživován. Je naprostým štěstím. Je nejdražším příbuzným, nejvyšším já jež hledí s rovností na všechny bytosti ve viditelných i jemných světech a samo k ním získává přízeň. V tom neexistuje žádné méně či více důvěrnosti pro nikoho. To znamená, že je stejné pro všechny. V tom není pro nikoho nic takového jako více či méně. Být neustále ve stavu rovnováhy je jeho pravou podstatou, jeho vlastní kvalitou je nejbližším příbuzným všech bytostí. Pro toho, kdo je pišný na své rituály, je nemožné meditovat na úplnost Brahman a jeho skutečnost a rovněž tak obdržet letmý pohled toho, či získat to. Soba, která provádí rituály, uchovává ve své mysli koncept. Drží se zkresleného konceptu týkajícího se určité podoby Boha s konkrétními kvalitami a podle tohoto konceptu získává ovoce svých činů. Forma či podoba, která je uctívána, je sformována v jemném světě. Forma značí to, co je viděno. Ve viděném je nejdůležitějším objektem kosmos neboli univerzální prostor. A v tomto prostoru má individualita tělo, které si vytoužila, aby mohla mít požitky, po kterých prahne. To vše vnímá na základě své silné touhy. Má zakořeněný koncept, že si užívá vše z tohoto světa a podle toho nabývá ovoce své praxe. Nicméně tato forma, tyto kvality, které jsou produktem představivosti, jsou odsouzeny ke zmizení, takže znepokojení o zisk a ztrátu narůstá. A pak znova představivost, koncepty, silná touha, kterou jedinec nazývá odhodláním, tato opakování neustále pokračují kvůli individualitě, která je připoutána k činnostem. Neboli karma. Individualita se nevzdá připoutanosti k vášni, nabízející pouze prchavá potěšení. Jestliže bude meditovat na skutečnost a vzdá se snahy o naplnění tužeb, snadno získá přínos úplného života. Nicméně žádná individualita není obvykle připravena vzdát se připoutanosti k tužbám. Jestliže se nevzdáte své touhy a zvyků, pícha s činností taktéž nemůže být odhozena. A protože pícha s činností neodpadne, nezmizí ani zoufalé utrpení tohoto krátkého života. Úplné naplnění života je jinak zcela odlišné a stejně tak jednoduché. Odhodíte-li tužby a zvyky, stanete se vlastníkem úplného a spokojeného života. Potom snadno nabudete zkušenost, že hra vědomí nebo její nedostatek se odehrává na podkladě vašeho vlastního bytí. Všechny druhy píchy mohou být zanechány, ale odhodit píchu z poznání je velmi obtížné. Tato duchovní věda byla dobře ukryta. Nyní bude zcela jistě rozšířena, protože stejní svědci a hledající přišli znovu díky tomu, že přijali zrození. A jak budou přicházet, budou nabývat toto poznání, nelze ji dosáhnout pomocí množství obětí, neboli jadnia. Všichni svědci vysvětlili, co toto poznání je, oni sami však zůstali poznání zbaveni. Jedině pán Krišna statečně prohlašoval, že je Bohem. On doopravdy žil jako Bůh. Svědci neměli kapacitu, aby byli takto odvážní. Pouze pán Krišna měl skutečné poznání bez jakýchkoliv pochybností. Šiva je tím druhým, kdo má toto poznání. Pán Krišna řekl Udhavovi, že poznání ostatních není srovnatelné s jeho poznáním. Udhava byl o tom přesvědčen a proto získal úplné štěstí. Pán Krišna udělil Udhavovi status inkarnace. Kvůli této slávě všichni tvrdí, že on je inkarnace Toto je typ ozdoby. Pán Krišna udělil Udhavovi poznání, které není známo žádnému člověku studujícímu duchovno a dokonce ani tomu, kdo napsal védy. Udhava požádal a získal úplnou sílu pána Krišny a rychle odbil sílu přijetí úmyslné inkarnace. Předal jsem toto poznání bráhman, které bylo doposud utajováno vám kdo je rozšíří, bude oživovatelem vét. Oddanost ke guruovi je jediným posilujícím lékem pro udělování tohoto poznání. Víra v Sadgurua by měla být velmi hluboká a toto poznání bude prospěšné pouze tomu, kdo má naprostou víru a důvěru v Sadgurua. Dokonce i hrouda hlíny bude přeměněna na zlato, bude-li ji držet syn kdo nebude sloužit guruovi sapišný na své tělo a poznání, nezíská žádný prospěch. Dnes v tento mimořádný den divali jsem vám předal tuto sílu přijetí inkarnace, již je oddanost ke guruovi. Kdo bude pečovat o toto poznání, bude znám jako inkarnace ve světě. Nejen to bude dokonce oslavován jako pán Krišna, paramátman a lidé toho budou svědky. Tudíž všichni z vás by měli zanechat svůj pocit ega a mít oddanost ke guruovi s jednobodovou pozorností. Kdo zůstane věrný mému učení, je zasvěcen mnou, mou silou oddanosti ke guruovi, stejně tak jako mne samotnému, mé síle inkarnace. Nechť je toto díky milosti a Bahau Zaheba a pomocí mého požehnání ve vás plně zúrodněno. Vítězství toho, kdo chápe podstatu oddanosti a přebývá v tom, co guru nařizuje, bude všemi opěvováno. Večer 28. října 1935